Tak jdem na to. Čau, vítám tě u nový videa, který dneska opět po docela krátké době zase z hry Fortnite a lidi v Epic Games nám opět prodloužili tuto sezónu až do 17. června, což už je v době, co vidíte tohleto video stejně úplně za chvilku, ale tím pádem si lidi z tohohle stává úplně nejdelší sezóna ve Fortniteu. Tato sezóna už trvá něco málo přes 4 měsíce, což je v porovnání třeba s takovou druhou nebo třetí sezónou v první kapitole, kde jedna sezóna trvala něco kolem 2 nebo 2,5 měsíce, docela dost velký rozdíl. Z toho důvodu jsem se rozhodl, že dneska uděláme něco, co vás vždycky strašně moc bavilo a už docela dlouhou dobu jsme to nedělali. Kámo, jaký drama jsem do toho vložil? Poprosím... výbuch. Tohle mě nikdy neomrzí prostě. Každopádně dneska lidi se teda po docela dlouhý době zahráme klasický solo arény, ale ještě předtím pár informací. Za prvé, budu moc rád, když dole zanecháte like, ať vidím, že vás pořád baví videa z Fortniteu. Pokud jsi novej, tak mi pojď pomoct splnit si můj cíl, kterým je 100 000 odběratelů, takže budu moc rád, když zaklikneš odběr. Takže pokud by si ty chtěl třeba přikoupit novýho Battle Passu, tak budu moc rád, když ve Fortniteu v item shopu použiješ můj support creator code jeníkcr. No a fotky tvých nákupů mi nespoň poslat na můj Instagram, který máš v popisku videa, a ti můžu alespoň poděkovat, sdílet tě na storíčku, anebo tě ukázat v příštím videu. A ještě lidi, poslední informace, teďka v létě budu poprvé na letních táborech 4Camps, bude se tam hrát i Fortnite, spoustu jiných her, klasický táborový aktivity, budu konkrétně na všech 6 turnusech v Boskovicích, takže odkaz máš v popisku videa a pokud tě to zajímá, podívej se, zaregistruj se a vidíme se v létě. Na 4Camp. Tak lidi, upřímně jsem docela dost zvědavý, jak se mi dneska vůbec bude dařit, protože jsem klasicky posledních pár dní úplně tak moc nehrál, což je ve finále jedno, protože já jsem vždycky úplně špatný. Jak kdybych tady za sebe reálně nechal hrát třeba Karla, jo? Tak, dej mi ucho. Tak já můžu jít třeba pryč. Tak jo, Karle, jak to šlape. Tak jo lidi, budeme po docela dost dlouhý době padat do naší druhý oblíbený lokace, Agency. O ne, kámo, co tady zkoušíš, počkej. Nice, lidi, máme úplně první kill dnešního videa, abych řekl pravdu, docela jsem se lekl, že jakmile najde zbraň, tak mě instantně zabije. Dáme si lidi rovnou velký shield, ať máme i 100 na 100 a už tady pod náma slyším nějakého kolegu. Dobrý den. Za 150 zelenou taktikalkou do hlavy. Docela rád bych si sice vzal ty miníčka, ale bandážová bazooka momentálně patří mezi jedny z mých nejoblíbenějších zbraní, dá se to tak říct. Většinou, když jsem tady, tak právě chodím i semka a jakmile někdo přiběhne s takovým smělým plánem otevřít tenhle trezor, tak ho vypnu. Jo, přesně to dělám. Každopádně nechceme se zdržovat, chceme hrát akčně, takže se podíváme semka. O dobrý den, tady to vypadá na nějakou akci. Já se jenom přidám, jo. Počkej. O ne. Aim, prosím. O ne, kolik no to víš, jo. Kolik těch botů tady je, halo? Tak jo, dáme si tady ještě v rychlosti teda další velký shield. O ne, řekl bych, že tady máme ještě... Kamo, nedělej to. Musíme říct, že týpek docela unlucky zrovna editnul tu stěnu v době, co já jsem tady střílel tím miniganem. O ne. O ne, počkejte. Já jsem v době, co minigun přidali, tak jsem hrál kombinaci minigun a SMGčko. A vlastně jsem nehrál ani žádnou brokovnici. Je to jako v boj, jak vám jdu po králíci, pane. Lidi, neříkám nic, teďka jak jsem mu skočil do boxu, tak jsem se fakt jakože docela solidně leknul. Já jsem úplně přejetej. Najetej, to jsem chtěl. Každopádně musím uznat, že tady v tom trezoru je fakt docela dost solidní loot. Každopádně lidi, máme 6 killů, zbývá 30 hráčů proti nám. To si myslím, že na začátek není vůbec špatný. Tady před náma jsou minimálně 4 hráči. Tady je minimálně 6 hráčů u sebe. A někdo ještě u mě. Trošku ti chybí cihly. Docela super věc na těchto arenách je to, že se tady opravdu, ale opravdu rychle těží ty materiály. Kolik vás tady zase je? Tady je nějaká domovní party? Že já o ničem nevím. Za 16, pěkně no. O ne.
Pojď, musíme rychle do zóny. Tamhle ty dvě jedna jedničky mě docela znepokojujou. Plus 30 bodů za to, že jsme se dostali do top 15 hráčů v této hře. Jaký build fighty tady byly, halo? Ne, prosím, nech mě. Je dokonce tamhle kolega s grapplerem. Já hlavně doufám, že tady nikdo nevybavne z nějaký tyhle ty malý bejsky, co jsou tady vedle mě. Bych mu to docela rád podkopal. Já nechci moc stát na místě a mířit, protože mi je jasný, že bych potom dostal snipe. Jinak musím říct, že moje zbraně a materiály a prostě celkově to, jak na tom jsme, není vůbec špatný. Jo, zbývá 13 lidí proti nám. Tady si to kolega solidně štráduje do té zóny. Máme tady nějakého návštěvníka. Tak ty seš můj. Prosím, umři! Už jsem se lidi reálně lekl, že mi ho to na ten týpeček zabije. Každopádně lidi, tohle byl náš 8. kill, zbývá 9 hráčů proti nám. A na to, že je to první hra, tak musím říct, že to není vůbec, ale vůbec špatný. 22, nice. Natěžíme si nějaký dřevo, výhoda těch arén, jak říkám úplně vždycky, je taky to rychlé těžení materiálu. Hele, chlapci, vy asi úplně nevíte, jak to funguje. Když se dva perou, třetí je sejme. Tak to nebylo dobře close. Jak se mi tady všechny nahitoval, halo? Já jedu jak stíhačka. Ramile, dobrá hra. Prosím tě, nechoď spadne. Teď bych to mohl. Já se bojím, že mě snajpne. 60! Halo, co se to děje? No já to nechápu. Dáme si rychle launchpad. Škoda, že jsem tam ty týpečky ani nestihli vylutit. Třeba měl nějaký další launchpady. O ne, já slyším to heavy sniperku a začíná mi být smutno. Pozitivní věc je ta, že máme fakt docela dost materiálu. Lidi, tohle je poslední týpeček. Měl bych se naučit tady dělat ty klasický moving boxy. Tohle je přesně ta fáze, kdy nám už pomalinku začíná docházet matro. Kamo, jak ses dostal dovnitř, halo? Já jsem myslel, že tu stěnu držím. Kamo, mi už dochází u náboje, chápeš to? Nechceš se uklidnit? Ty seš dobře otravný s tou harpunou, každopádně máme teda první kill. OK, tak s tímhle jsem úplně nepočítal. Aj ta krajta, tohle docela štíplo, co? Kamo, co se to právě stalo? Já jsem měl absolutně zmatený věci, neměl jsem nabitou brokovnici, nevěděl jsem, kde mám jakou zbraň, chvilku jsem kolem něho úplně zmateně skákal, nám zbyl lidí jeden jediný život, chápeš? ...99... Další! Tak pojď, kámo. Tady na mě budeš vystrkovat ramena a teďka tady budeš odlítávat? Ha, to víš, jo, doufám, že mě teďka zabije. Kámo, já už nám náboje do ničeho skoro, chápeš to? To vážně, ne... Dáme si medkit a máme lidi dokonce plus 30 bodíků za to, že jsme se dostali do top 15 hráčů tady v této hře. Lidi, rozhodně nepůjdeme po tom dropu. Lidi, let's go, zbývají poslední 4 hráči proti nám. O ne, kašli na to. Lidi, tady se hlavně buďte potichu. O ne, no tak tohle nebylo dobrý. Problém je ten, že už mi pomalinku, ale jistě začíná docházet materiál. Ona mě míří snajperkou, já nevykouknu. To je poslední týpeček.
nice lidi, máme tady úplně poslední vyhranou hru v tomhletom Fortnite videu. Já si myslím, že tohle je super zakončení dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když tohle zanecháte like, pěkný komentář, odběr, případně použijete můj support creator code JENIKCER. Díky moc všem za úplně jakoukoliv podporu. No a já se s vámi pro tohle video loučím, my se vidíme příště u nějakého dalšího videjka. Takže zatím, čau. So come and light me up.